Hezký den, vážení přátelé, zdravíme z vás z webu životbezhranic.cz a dnes jen krátká informace o tom, že jsme na web přidali nový e-book s názvem Seznámit je se snadné a nyní právě najdete na webu na stránce, kterou vlastně najdete níže pod tímto videem, 19 českých e-booků, které máte možnost si volně stáhnout. No a pojďme se podívat na to, co za e-booky máte možnost zdarma získat. Ve skutečnosti jedním z nich je právě ten zmíněný Seznámit je se snadné a udělejte si z lidí přátelé. Najdete 5 kroků k novým obchodním partnerům, přátelství a vztahu, které zlepší a obohatí váš život. Další e-book se nazývá Civilizační choroby. Další e-book 9 tipů a triků pro lepší život. Napumpujte své sebevědomí. Další Slyšte hlas svého srdce a štěstí bude doručeno. Další e-book Poznejte své sny. Další e-book, který pro vás máme připravený, je nazývá se Běžte za svým snem. Další e-book se nazývá Jak se zbavit strachu. Další e-book, nebo v dalším e-booku najdete 20 tajemství motivace Leo Babauty. V dalším e-booku se naučíte, jak pracovat na dálku. Další e-book se nazývá Mít všeho hotovo, respektive Getting Things Done v Outlooku, to znamená možnost plánovat svůj čas a naučit se to. Další e-book se nazývá Nošení dětí v šátku. 13 způsobů, jak navázání šátku. A pokud jste maminka a zajímá vás to téma, můžete si stáhnout tenhle ten e-book zdarma. Nejčastější chyby při hubnutí. Další e-book, který máte možnost stáhnout zdarma. 10 mýtů ve stravování plus bonus cvičení. Opět, pokud se snažíte zhubnout, respektive nastavit lépe své stravování, máte možnost stáhnout tento e-book zdarma. No a poslední e-book se nazývá Afirmace pro hojnost. 52 pozitivních prohlášení na každý den roku. Znamená, budete mnohem lépe fungovat v průběhu dne, pokud budete tyto afirmace řešit. Jeden z posledních e-booků Fénix, sbírka básní pro potěchu srdce i duše. Další e-book název Moc vděčnosti, naučíte se pracovat s vděčností. Další e-book Netradiční příběhy z rodové cesty. Podíváte se na cestu, kterou absolvovali lidé do dalekého Ruska. Další e-book se nazývá Stres, jak si pomoci sami, to znamená, pokud trpíte stresem, tak máte možnost se naučit, jak se ho zbavit. No a poslední e-book, Magická slova mistrů života, kde máte možnost se naučit 37 magických slov, které vám pomůžou ve vzletu. Stanou se z vás mistři, pokud tyto slova ovládnete. Pokud vás některý z těchto e-booků zaujal, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a běžte si stáhnout právě daný e-book. Přeji vám krásný zbytek dne a těším se na viděnou, naslyšenou s vámi. Hezký den!